Ahoj! My jsme Korálci na cestách a dneska vám představíme naši další dobrovolnickou zkušenost z Kostariky. Tentokrát jsme se vydali na farmu Jardín de Permacultura Águila poblíž La Fortuny, kde jsme strávili necelé 2 týdny. Jdeme na to! Užijte si video! Než se vydáme na farmu, rádi bychom vám ukázali, jak jsme se na ni vlastně dostali. Začínáme tam, kde skončilo naše předchozí video. Ve městě Puerto Jiménez na jihu Kostariky. Jardín de Permacultura Águila je krásná organická farma ve vnitrozemí Kostariky. O farmu se stará Noemi, která se řídí koncepcí permakultury. Jde o životní styl, pro který jsou charakteristické pojmy jako harmonie, biodiverzita, ochrana přírody, vzdělávání a mnohé další. Noemi veřejnosti nabízí ubytování přes Airbnb, různé kurzy související s permakulturou a také možnost dobrovolničení. Jako mi přijde, že to nemusíš mít každé místečko úplně rozčíkané. Ne, já musím mít všechno úplně, protože mě to žere úplně všude. Tady v té ohrádce se nám sekly 2 leguáni, tak je zkusíme zachránit a vyhnat ven, protože nemůžou po té síti vyšplhat nahoru a zdrhnout. Can he bite me? I don't think so. Ocasem po mě. Aha. To máš místo psa. OK. Teď jsme v pořádku. A je to! Jste svobodní! A takhle jsme je zachránili. Tak běž ona. Oh, tak nic. Asi se mu tady v tom vězení líbilo. Rád bych vám řekl něco o tady tom místě. Jedná se o dětskou zahradu. Tady jsme zachraňovali ty 2 leguány.
Noemi semka zve děti z blízkého okolí, většinou z chudých rodin, a oni vlastně přiloží ruku k dílu, učí se, jak pěstovat, a za to dostanou něco k jídlu. Podle nás moc hezká myšlenka. Tohle je cukrová třtina, ze které se vyrábí melasa a cukr, a my si dnes vyzkoušíme první část celého procesu zpracování, a tím je odšťavnění. Smát. Ahoj. A teď vás vezmeme na noční prohlídku džungle. Tady ten strom je kakaovník a Noemi nás provede celým procesem zpracování kaká, až na konci ochutnáme pravou kostarickou organickou čokoládu. Be careful. Got it? Semínka vyjmeme z plodu jako tady. Tady ještě jsou. Potom ty semínka dáme do tady té síčky, vymačkáme z toho šťávu, to se dá použít jako džus, a pak už ty semínka budou připraveny na zpracování. Tady je hotovo a tohle je ta nejsladší, nejlepší věc na světě. Po 36 hodinách ty semínka voní úplně jinak, díky fermentaci. A my je dneska první den položíme tady na sluníčko jenom na 2 hoďky a zítra a pozítří a další dny se tady budou sušit celý den. Tak se nám to krásně suší, už jenom den nebo dva a budeme to zpracovat. Come on, guys. Tak, teď jsme to kakao smíchali s mlíkem, oříškama a cukrem. A dáme to potom do mrazáku a bude z toho čokoládka.
tady vyrábíme dárek na rozloučenou pro Noemi. Má ráda modrou barvu, tak má modrý korálky. Tohle je náš poslední den na farmě a Noemi nám nabídla, že si můžeme zasadit náš vlastní kakaovník. Months, you're gonna send us a picture. Naše vlastní kakao. To bylo všechno. Doufáme, že jste si video užili a pokud byste se chtěli na farmu vydat také jako dobrovolníci, neváhejte nás kontaktovat. Budeme taky rádi, když budete odebírat náš YouTube kanál. Odkazy na naše sociální sítě najdete dole pod videem, takže nás sledujte, ať vám nic neunikne. Budeme se těšit zase příště. Zatím se mějte krásně. Ahoj.